Vážené dámy a pánové, na dnešní mimořádné schůzi Sněmovny ohledně nápravy zkažené digitalizace stavebního řízení neschopným exministrem Bartošem z Pirátů jsme se sešli proto, abychom konečně zrušili něco, co schváleno být nemělo. Plnou odpovědnost za tuto situaci a za způsobené škody lidem, obcím i firmám nese premiér Fiala, který již od začátku léta přes naše opakované upozorňování všechno měsíce ignoroval a nic neřešil. Zavádět povinné digitální úkony pro stavebníky a stavební úřady v momentě, kdy žádný digitální systém neexistoval a zcela zřejmě ještě nějaký ten rok existovat nebude, bylo ze strany Fialovy vlády absolutně mimo. V každé normální firmě by tací lidé jako Ivan Bartoš nebo Petr Fiala letěli na minutu a ještě by museli uhradit způsobené škody. Dnes tady předložený návrh zákona, jehož spolupředkladatelem je i SPD, konečně pro stavební úřady ruší povinnost používat systém, který je nefunkční. Ještě k tomu dodám, že i tuto mimořádnou schůzi je svolána i hlasy poslanců SPD, protože chceme pomoci stavebníkům, chceme pomoci občanům a na to, co tady předvádí Fialova vláda, se prostě nemůžeme dívat. Takže to, že tady máme dneska předložený návrh zákona, jehož spolupředkladatelem je i opozice, tak je to hlavně díky tlaku opozice a je to konečně dobrá zpráva. Na stranu druhou, taková povinnost, aby se používal systém, který je nefunkční, tak taková povinnost ani přece vzniknout neměla. A měsíce jsme vás tady na to upozorňovali. Škody, které nefunkční systém digitalizace stavebního řízení a povinnost ho používat způsobil, vyčíslují ekonomové na miliardy. Skutečné škody budeme znát až za pár měsíců, ale nejde jen o peníze. Zdržené stavby znamenají problém s termíny pro stavební firmy, pro stavebníky, dodavatele. Pochopitelně také neuvěřitelný stres, jak pro zmíněné, tak i pro lidi na stavebních úřadech. A proč to všechno? Jen pro neschopnost premiéra Fialy. Slyšíte dobře. Neobvinuji zde Piráty a jejich kápa Bartoše. Jakákoliv parta uživatelů drog se může kdykoliv tvářit, že umí pracovat s počítačem. A Piráti to ostatně ukázali hned při vstupu do sněmovny, kdy místo sněmovní práce začali těžit na sněmovních počítačích bitcoiny, až málem skolabovala síť a při pohledy na účty za elektřinu kolaboval zřejmě i sněmovní kancléř. Je to ta kauza z minulého volebního období, kdy na poslanecké ubytovně v Nerudově ulici byl přistižen pirátský poslanec, jak za státní peníze na úkor občanů tam těží bitcoiny a všimli si toho až dodatečně tady ve sněmovně, že přicházely nehorázné účty za energie. Takže opravdu jste tady se snažili vytěžit doslova úplně všechno. Jenže zneužívání sněmovní sítě z nikoho odborníka na IT nedělá. A nedělá to samozřejmě odborníky na digitalizaci ani z Pirátů, ani z pana Bartoše. Přestože se jim podařilo obelhat voliče i novináře, kteří si mylně začali myslet, že jsou Piráti odborníci na IT. Pravý opak se ukázal pravdou a teď má po Pirátech veřejnost miliardové škody. Ale za vládu a ministry je v prvé řadě odpovědný jen a jen premiér. To znamená, že je jeho odpovědnost, koho a jakými úkoly pověří. Je také jeho odpovědnost premiéra Fialy kontrola plnění daných úkolů. Od minulého volebního období před Ministerstvem pro místní rozvoj stála digitalizace stavebního řízení. Byly nepochybně vypracované nebo alespoň naplánované nějaké postupy a projekty. Ty pan Bartoš z Pirátů hodil za hlavu. Netuším, co dělal 2,5 roku. Protože v letošním létě, kdy měla vejít digitalizace do praxe, jsme se ocitli v bodě 0. Systém fakticky neexistoval. Zfušované torzo toho, co bychom systémem mohli nazvat, nebylo funkční. Bylo komplikované, nebylo schopné obstát v reálné praxi. Logicky
neproběhlo žádné testování, tedy takzvané beta testování v reálné praxi, žádné konzultace s uživateli, které by systém nakonfigurovali tak, aby fungoval, jak má. Nic takového. Naopak, parta zjevných amatérů z řad Pirátů něco splácla, nainstalovala do systému stavebních úřadů a pak se řeklo start, jedeme. A všichni se divili, jak to, že se ta kára ani nehnula, ale zoufale hrabe kolem sebe. Digitalizace, tedy elektronizace práce, je dnes v celém světě naprostý standard. Malé i největší firmy světa i v naší zemi mají digitalizovaný provoz. Firmy jako SAP a další to umí dělat pro gigantické kolosy, složité a sofistikované, jako česká ministerstva nebo stavební úřady. Takové systémy už má třeba Prazdroj. Jeho majitel, japonská firma Asahi, má ho ČES. A zcela nový teď plánuje třeba vybudovat VZP. Pozoruhodné je, že třeba ta Všeobecná zdravotní pojišťovna VZP o změnách dlouze diskutuje a po zcela transparentním a veřejném výběru dodavatele počítá s tím, že změna systému bude trvat několik let. Střízlivý a neomámený člověk přece nemůže dovolit, aby se imaginární neexistující systém spustil do reálného provozu, kde může způsobit miliardové škody. A vida, neuvěřitelné se stalo skutkem. Premiér Fiala, přestože dostal opakovaně své milované signály, že systém je k ničemu, že úřady stojí a jsou zablokované, nic, doslova slovy nic neřešil. Každý jiný premiér, tedy pokud to není pudinková povaha, jako byl pan Sobotka nebo je pan Fiala, by začal úřadovat. Ministr by letěl a hned by se napravil problém. Stačilo pozastavit platnost zákona a okamžitý návrat k funkčnímu systému. Tedy to, co tady ve sněmovně děláme až dnes, po tlaku nás z opozice. Znovu zdůrazňuji, nad touto novelou jsme měli stát nejpozději v srpnu, tak jak vás SPD již měsíce upozorňuje. Vy jste ale naše upozornění a apely arogantně odmítali a nechali jste způsobit miliardové škody. Premiér Fiala zřejmě po celou dobu čekal na další signály. Čekal dlouho, dlouho. A každý den se hromadily milionové škody, stavby stály a zoufalí úředníci volali marně o pomoc. Popravdě ani výsledek krajských voleb a propad Pirátů nebyl dostatečný signál pro pana premiéra signalistu. Naopak se začal dušovat, že výsledek voleb nehraje roli. Nevím, jaký signál následoval, že se pan premiér probral ze spánku a zjistil, že Bartoš všechno skonil a najednou šlo vše ráz na ráz a vyhodil svého kámoše bez varování z minuty na minutu po telefonu a poté, co ho na osobní schůzce utvrdil v domnění, že se nic neděje. To vypadá, že náš pan signalista dostal signál na úrovni rány kladivem a skutečně se na malý okamžik probudil. Vážené dámy a pánové, bohužel z logiky věci plyne, že obrovské škody způsobil nejen nekompetentní Ivan Bartoš, ale hlavní odpovědnost před celou zemí nese jen a jen předseda vlády, který mohl kdykoliv v průběhu času škodám zabránit a situaci vyřešit. Nikoli až dnes, 6. listopadu, ale nejpozději hned již před několika měsíci, když stavební úřady začaly hlásit nefunkčnost systému a hrozící kolapsy, které pak skutečně přišly. Jedna z nejhorších věcí na celé záležitosti je, že byl pan premiér Fiala po celou dobu na 100% informovaný, ale odmítal problémy řešit, aby nenazlobil svého kamaráda Ivana Bartoše. Stalo nás to miliardy a já osobně budu usilovat o to, aby se tyhle škody přetavily také do trestně právní odpovědnosti. Tato vláda je ukázkovým příkladem, kdy ministři i premiér jsou zcela nekompetentní. Pakliže jste, pane premiére Fialo, nominoval ministra nikoli podle schopností, ale jako politickou trafiku, pak musíte takového neschopu donutit, aby se obklopil odborníky a také musíte dohlížet, jak pracuje a kontrolovat zadané úkoly a práci.
Je to v takovém případě jako práce s malými dětmi, ale jinak to nejde. Byl to váš výběr. Teď tu máme škody, kam se podíváme. Nepotřebné a nesmyslné předražené stíhačky paní Černochové jsou toho neblahým příkladem. Chtěli jste nalít tam miliardy americkým zbrojařům. Ale pokud jde o státní digitální systém, tam byste přece mohli pracovat nezávisle a se zdravým rozumem. To znamená, že v prvé řadě by měl stát jako celek, tedy veřejná správa, vypracovat projekt integrovaného systému, který bude zahrnovat vše. Od osobního portálu občana, přes daně, sociální, zdravotní systém, až po třeba ty stavební a další úřady. Systém, kde všechny státní složky budou propojené. Jsme ve 21. století a sociální úřady a zdravotní pojišťovny se oficiálně nemohou propojit s finančním úřadem. A živnostníci a firmy musí dávat stejná data všem třem. Datové schránky v čase, kdy tu máme ukázky funkčních bankovních identit, jsou jak ze středověku. Polofunkční, uživatelsky naprosto nepřívětivé a komplikované s odporným vzhledem, kdy ještě navíc spoplatňují naprostou samozřejmost. A tedy to, že v nich jsou uloženy zprávy. Kdo nezaplatí, tomu je systém vymaže. Větší idioci, aby člověk pohledal. Pochopitelně, pokud vám systém po třech měsících, a mluvím stále o těch datových schránkách, pokud vám systém po třech měsících vymaže heslo, musíte na poštu a zaplatit za nové zpřístupnění. Pochopitelně říkám z toho pohledu, aby bylo vidět, jak takový polofunkční a uživatelsky nepřívětivý systém funguje. Takže to, že vám to vymaže heslo a pak musíte na poštu ještě zaplatit, tak tohle snad nevymyslel člověk, ale možná obrazně řečeno nějaký lidoop. A neříkejte mi, vážené kolegyně a kolegové, že to sami nevidíte. Přitom soukromý sektor nám ukazuje, že ta digitalizace jde dělat jednoduše. Nemusí stát tolik miliard, jako to stojí stát. A dokonce takové systémy pak mohou fungovat. Jen se musí chtít. Občané v minulých volbách zvolili Fialovu pětikoalici, kteří pak nás všechny obelhali, podvedli a okradli. Jakkoliv mě neúspěchy a neschopnost této vlády může těšit jako opozičního politika, rozhodně mě netěší jako občana. Přeji naši zemi a občanům jen to nejlepší a bohužel, jestli něco státu a lidem nepřeji, tak je to ta vláda, jako je ta Fialová. Děkuji za pozornost.